Agent Dekačenko, mám pro vás velmi těžký a důležitý úkol. Vaším úkolem je dostat balík na tady tuhle adresu. Je to velmi důležité. Ano, rozumím. Teď vás můj kolega vyzbrojí. Tak, máme tu dvě kosiky. Tohle je dobrá nadávku, tohle na střední vzdálenost. A tuhle bych vám osobně doporučil nejvíc. Výborně, beru. Zdravím, agent Dekačenko, já jsem agent Brčko. Předávám vám zásilku. To budou nějaké problémy, kontaktujte mě. Snad vás nebudu muset kontaktovat. Ano, agente. O padouchy už se postaráme. Můžete v klidu doručit zásilku. Ano, rozumím. Přál. Jo, je pěkný.